Nazdar draku, vítám tě na kanále Vyzkoušenou za vás a dneska tady máme video o Kratomu. A jestli Na tohle video jsem se vůbec nepřipravoval, chtěl jsem, aby to bylo takový autentický. Hodně lidí se mě ptalo na kratom, takže předpokládám, že všichni víte, co to je, ale kdybych to měl nějak jako hodně rychle schrnout, tak je to drť nějakých listů z nějakého stromu. Ve finále je z toho takový zelený prášek, který může mít občas podle teda toho druhu toho kratomu i nějaký trošku jiný zabarvení. Hlavní účinnou látkou v kratomu je mitragynin, což je teda látka, která působí v menších dávkách stimulačně a ve vyšších dávkách působí spíš jako tlumivým efektem. Přirovnává se to vlastně k efektům opiátů. Co se týče té dávky stimulační, bavíme se o dávce do 5 gramů. A co se týče té tlumící, tak se teda uvádí nad 5 gramů. To znamená, že když si člověk dá třeba těch 10 gramů, tak ustoupí takový ty euforický dobrá nálada a motivace stavy a vystřídá je vlastně takový jako tlumivý efekt, jako kdybyste si dali, já nevím, prášky na bolest, prostě takový jako relax. Každopádně, kratom není schválený jako nějaký doplněk stravy. Tady to dávkování jsem našel normálně na internetu. Nikomu nedoporučuju nic takového dělat a nikomu nedoporučuju kratom užívat. Jo, pokud to už teda děláte, tak to dělejte aspoň nějak zodpovědně, ale já s tím nemám nic společného. Děkuji. Tak tohle bylo takový rychlý freestyle intro pro lidi, kteří vůbec nevědějí, co to je. Předpokládám, že většina z vás asi teda ví, co to je, protože to teda dost hodně vydám na TikToku a vydám to tam hlavně mezi lidmi, kteří jsou jako pod 18, že to piju ve škole a podobně. A přijde mi to docela šílený, protože hodně lidí o tom kratomu neví takový ty jeho špatný... Z... Protože hodně lidí o tom kratomu neví takový ty jeho jako stránky a to se tady právě v tomhle videu pokusím vysvětlit. Myslím si, že než se vrhneme na nějaký úplně jako stinný stránky a nějaký jako porovnávání a vytahování tady těch a tady těch věcí, tak budou nejdůležitější nějaké moje zkušenosti, to se tady teď pokusím vysvětlit. Vlastně rozdělím to do dvou takových časových úseků. Jeden ten časový úsek bude od roku 2020 až do začátku toho nového roku teď a druhý úsek bude teda od, teď od nového roku, co jsem kupoval z Kratomie, což je teda jiný zdroj. Nejspíš znáte Vítka z kanálu Vítku v Cestopis, tak tady, ta firma je jeho, nebo aspoň částečně jeho. Prostě stojí za tím bon. Moje zkušenosti předtím byly takové, že jsem vůči tomu byl dost jako skeptický. Myslel jsem si, že to reálně nic nedělá, že to je podobný jako CBD, že to je prostě takový voničen. Nicméně občas jsem viděl u nějakého influencera na Instagramu, že to promuje, že má nějaký slevový kód, takže asi dvakrát jsem se pokusil koupit si takhle kratom s nějakým slevovým kódem, že jsem to chtěl vyzkoušet. Většina těchto těch prodejců měla nějaké jako zkušební balíčky, kde jste dostali zelený kratom a červený kratom, který by měl být jako víc jako tlumící a žlutý kratom, který by měl mít jako víc takový stimulační jako antidepresivní účinky. Nicméně u tady toho kratomu jsem většinou tu zkušenost měl takovou, že ten stav byl fakt jako minimální a bylo to spíš takový placebo. Ve skutečnosti jsem moc nepoznal, že se něco děje a když jsem si toho kratomu zkusil dát trošku víc, tak mi bylo vždycky blbě a jednou jsem se po blul. A právě i kvůli těmhle zkušenostem jsem vůči tomu byl víc a víc skeptický, že nechápu, proč si to lidi kupují, že to je vlastně o ničem. V jedné mojí povídce jsem taky mluvil o tom, že závislost na heráku se dá vlastně léčit tím kratomem, nebo ne léčit, ale jde teda vlastně o to, že když máte abstinenční příznaky po vysazení heráku, tak můžete použít tady ten kratom, který se nejspíš v mozku váže na nějaký teda stejný receptory a potlačí bolest, která se vlastně dostavuje při tady těch abstinenčních příznacích. To znamená, místo toho, aby vás bolelo celé tělo, abyste takhle leželi v posteli a tři dny se tam kroutili a nemohli nic dělat, tak si dáte kratom a můžete relativně normálně fungovat. Jo. To potlačení té bolesti působí na nějakých 90 až 95 jo. Jako takhle vždycky budete cítit, že je něco špatně, ale opravdu je to velmi, velmi, velmi účinný. A každému, kdo si prochází nějakou závislostí na opiátech, tak bych teda doporučil vyhledat odbornou pomoc a pobavit se s ním o tomhle protože to prostě funguje. Tak a vy si řeknete, že je jako dobrý, ale potom bude člověk závislý na tom kratomu. Není to úplně pravda, jako ta závislost na tom kratomu není nějak jako extra silná a myslím, že se to dá kdykoliv vysadit, není problém. Tak to bylo k té první časové fázi, kdy jsem já nějak zkoušel kratom. A teď si dáme tu novou časovou fázi, která je teda teď, v tomhle roce. V lednu jsem vydával nějaký videa tady na vyzkoušeno za vás a hodně lidí mi psalo, ať udělám kratom, ať udělám video na kratom. A já už jsem dlouho viděl vlastně u Vítka, že teda prodává ten kratom a viděl jsem i spoustu pozitivních recenzí, tak jsem si říkal, hele, zkusím to. Oni na těch stránkách kratomia prodávají jak normální zelený, červený, žlutý kratom, tak nějaký v úvozovkách premium druhy, kde jsem si koupil teda model All-in, Cat a euforia, a jo a ještě workout, protože jsem si říkal, že to bude třeba dobrý na cvičení, protože posiluju, tak jsem si říkal, hele, koupím si workout a budu hrozně dobrý. První věc, co mi teda přišla domů, byl model kočičích canky, který tam taky prodává. A já ani nevím, proč jsem si ho koupil. Mně se líbil vlastně ten název, který je asi reference teda na Mefedron, který mu se taky říká takhle. Ta zkušenost, po tom, co jsem si to dal, jo, vy si to nikdy nedávejte, nemělo by se to užívat. Ta zkušenost byla taková, že najednou všechno bylo úplně lepší. Ten stav byl prostě cejtit. Říkal jsem si, wow, já to najednou cejtím, co se děje, ty vole. Prostě všechno, co jsem dělal, mi najednou šlo líp. Byl jsem tak jako příjemně stimulovaný, měl jsem lepší náladu a hlavně, o co mi šlo, nebo o co jde lidem, který berou drogy, tak jsem takovou jako euforii. Samozřejmě oproti třeba opiátům nebo i jiným látkám byla ta euforie velmi mírná, ale byla právě taková jako příjemná, že byla tady někde v pozadí. vlastně když užíváte kratom, tak máte nonstop stop takový jako mráček tady. Říkal jsem si OK a pro účely videa jsem si teda koupil i ty další modely, abych to nějak mohl porovnat. Koupil jsem si model All-in, Euforia a Workout. Modely mi normálně přišly, ale jelikož jsem si to asi teda koupil víc, tak jsem tam dostal i vzorek modelu Midnight Sky a ještě vzorek červeného kratomu k druhý objednávce, což je fajn, takže jsem toho mohl vyzkoušet víc. Moje zkušenosti jsou takové, že třeba ten červený kratom jsem skoro vůbec necítil, ono se říká, že má být jako víc relaxační, ale reálně nevím, jestli to jako není jenom výmluva za to, že to nic nedělá, jo. Protože opravdu, i když jsem si ho dal větší množství, tak zrelaxovaný jsem nebyl vůbec a navíc jsem ani necítil žádnou jakoby euforii ani stimulaci, jo. Takže nevím. Co se týče modelu workout, který jsem si teda dával před cvičením, protože chodím posilovat, dělám i kardio. Tak tenhle model byl naopak jako dost silně stimulační, ale až jako do bodu, kdy mi to přišlo, že to je špatný. Že prostě, když jsem si dal stejnou dávku, jako třeba toho modelu Kočičích Canec, tak mi bylo už z toho workoutu blbě, takže je potřeba k tomu taky přistupovat trošku nějak jinak. Cvičil jsem furt a furt až doteď, takže jsem to teda už dobral, a nevím, no dalo se to. Co se týče modelu Euphoria, který má tady napsaný, že jako má nejlepší účinky jako na náladu, i když samozřejmě to je subjektivní, no každopádně měl to být takový, co tě víc vyčiluje a udělat ti jako dobrou náladu. Já jsem pod tím názvem samozřejmě viděl nějakou euforii, protože se to tak jmenuje euforia. Euforie mi to moc nedělalo, určitě ne tolik jako třeba ten kočičí chcanec a ani ne tolik jako model all in, takže tam jsem byl trošku zklamaný. A co se týče modelu All-In, tak ten byl takový jako v pohodě. No, tomu nemám co vytknout. Prostě nebyl tak dobrý jako ten kočičí chcanec, ale bylo to OK. Takže kdybych měl udělat žebříček, tak ten kočičí model byl asi nejlepší ze všech. A možná se ho koupím znova. Tak jak jsem říkal, všechno se mi na tom kratomu dělalo líp. A pro účely tohohle videa jsem ho teda bral každý den, protože jsem chtěl zjistit, jestli na tom jde vytvořit nějaká reálná závislost, protože všichni říkají, že ne. Zároveň se ani nedoporučuje to tak užívat. A co se teda stalo? Tak ty dávky, které jsem bral, se od té první dávky hodně, hodně zvýšily. Zvýšily se třeba až jako třikrát. A postupem času. Mm, Místo toho, abych měl takovou tu euforii a hrozně mě všechno bavilo, tak to vystřídal takový ten relaxační pocit. Jo. To je to, čemu se říká u těch vyšších dávek, že to má víc tlumový efekt. Protože prostě když si teď dám tu menší dávku, tak mi to nedělá vůbec nic. A když si dám tu vyšší, tak prostě už necítím moc nějakou jako euforii, náladu a takhle. Prostě jsem spíš jenom jakoby vyčilovaný. To znamená, že pokud budete užívat kratom takhle, tak vám to přestane cokoliv dávat. Funguje to v podstatě podobně jako třeba hráček, který když budete používat právě každý den, tak kromě toho, že se vám pak rozvinou ty abstinenční příznaky, když ho nemáte, tak vám to přestane dávat tu euforii a vlastně ty věci, kvůli kterým to berete. Berete to potom jenom, abyste fungovali. No a takhle právě přesně funguje i ten kratom. Ta věc, kterou mají ještě s tím hráčkem společný, je vlastně to, že se to dá brát úplně vždycky protože v podstatě každá věc, co vy děláte, tak jste potom do ní víc nadšený a víc vás to baví. A přijde vám prostě každá aktivita na tom kratomu lepší, což je velmi jako toxická vlastnost tady těch látek, protože člověk pak má pocit, že to může brát úplně vždycky. Ve finále to ale není úplně tak, jo. Pokud jste třeba studenti, učíte se na zkouškový, tak teď jsem právě četl studie, která dokazuje to, že když právě berete ten kratom, tak sice jste stimulovaný, ale ty účinky na vaší paměť a na to, jak se to učíte, na papíře na té studii bylo prostě to, že ty vaše paměťové funkce budou zhoršený. Může to být asi individuální, záleží na tom, jestli to berete dlouho, anebo jste si to dali poprvé. Řekl bych, že když si to dáte poprvé, po druhý, po třetí, tak opravdu ta stimulace a ty účinky, jakože pozitivní nálada a takhle, převažují ty negativní, který by mohly být třeba nějaká zhoršená paměť. Myslím si, že by to fungovalo spíš dobře, ale pokud berete kratom pravidelně, tak si myslím, že to žádný dobrý účinek na vaše studijní výsledky mít nebude tak, co se stalo dál? Dejme tomu, že jsem teda závislý a pokud si kratom nedám, tak mě začne bolet celé tělo. Tady ta bolest oproti ostatním opiátům, jako jsou třeba prášky proti bolesti a nebo zase heráček, není silná, jo? Je to... De facto bych řekl, že to je úplně v pohodě, je to bolest, se kterou dokážeš normálně fungovat. Nevím, jestli se ta bolest může ještě nějak jako významně zvýšit u lidí, kteří to berou třeba rok v kuse, podle mě ne. E, já to beru tři měsíce v kuse a ta bolest je prostě v pohodě, jo? kdybych si lehnul doma, kdybych si prostě vyhradil den třeba v víkendu. Jo, není to takový, že bych si třeba nedokázal jít nakoupit, nedokázal uvařit nebo takovýhle věci. Normálně bych si vyhradil na to třeba víkend v sobotu ráno bych si ten kratom nedal a potom bych to zvládnul úplně v pohodě. Samozřejmě nepříjemný to je, nebude se vám prostě chtít dělat věci, které byste normálně dělali, třeba do posilky bych posilovat nešel, když mě všechno bolí a podobně. Asi by se mi moc nechtělo do práce, ale myslím, že bych to jako úplně v pohodě zvládnul. Na rozdíl od toho heráku, kde ta bolest je tak nesnesitelná, že to je na vás fyzicky vidět, že se kroutíte, že prostě neposedíte na jednom místě, protože vás to bolí a podobně. Takže k čemu jsme došli, ten absták, ty příznaky nejsou tak špatný, aby se to nějak jako nedalo vydržet. Horší ale je, když do toho kratomu vstoupí nějaký dítě, který ho prostě bere každý den. Zvláštní ale je, že dřív, když jsem ten kratom užíval, tak jsem ho právě užíval třeba jednou za měsíc. Jo? Prostě mi to tady sedělo v poličce, protože mi přišlo, že to nic nedělá, že to není zas tak dobrý a bral jsem si to, když jsem šel třeba ven, tak jsem si tam nějaký 3-4 gramy dal, ale necítil jsem nějakou významnou změnu. Tady ten kratom z té kratomie, tak ten opravdu jako funguje dobře, ten účinek byl znát, takže jsem se právě namotal celkem lehce a to je to, že OK, ten kratom je dobrý, není to poděl, prostě dělají to dobře, ale trochu se bojím právě u dětí, kteří to vidějí třeba na YouTubeu, na Instagramu, u svých oblíbených influencerů, kterým je 15+, plus a nevědějí, do čeho jdou, že jo, třeba třikrát v životě pili alkohol a teď si prostě koupili kratom, že prostě alkohol je od 18, tak si koupím tady kratom, který, ke kterému se dostanu relativně lehce a není to přece nic špatného oproti alkoholu. OK, to dítě neví, do čeho jde, tady ten kratom funguje, takže to bere každý den, má z toho takový svůj medmonk nebo něco takového. Chápeme se. A najednou, jak to bere každý den, tak ho prostě po ránu začne bolet celé tělo a najednou to dítě je závislý, že jo. Co se stane? Pravděpodobně to může narušit třeba i nějaký jeho den, kdy měl něco dělat ten člověk, takže se o tom třeba dozví jeho rodina nebo podobně, který budou jako zděšený, že co si to ten jejich syn koupil. A já jsem viděl někde případ, že Kratom Shop si psal s nějakou jako maminkou, že její syn si to potají kupoval a dával si to a podobně. Ale nevím, no, může se stát. Co je ale nejhorší je to, že tyhle lidi nejsou zvyklí na nějaký jako odvykací stav. Tyhle lidi, kteří nikdy neměli abstáky třeba z heráku a podobně, tak nevědějí, co to je a tohle se jim bude zdát úplně nejhorší, protože je to prostě horší, než být třeba nemocný nebo nějaký takovýhle věci, co se dají zvládnout. Fakt je to jakoby neustálá bolest, a tím pádem pro lidi, kteří na to nejsou zvyklí, to bude dost jako devastující, bude pro ně podle mě těžší si odvyknout, protože to dělají poprvé. No a tam vidím nějaký jako potenciální, ne nebezpečí, ale prostě nepříjemnosti. Prostě nepřijdeme OK, prostě nepřijdeme OK, že by si to měli kupovat a užívat to lidi, kterým fakt je třeba pod 18, nebo nemají zkušenosti s žádnou jako jinou závislostí, ať už to jsou cigarety, ať už je to alkohol, ať je to cokoliv jiného. Říkám to proto, že ten kratom má tu vlastnost, že se to dá brát každý den, všechno, co děláte, je s tím kratomem lepší, nebo prostě bude vám to připadat, že to je lepší. A to je ta nejnebezpečnější věc, že jo. To samý máme teda u heráku, se kterým je všechno lepší. A taky bych řekl, že i u cigaret, se kterými ne, že je všechno lepší, ale dá se teda prostě kouřit pořád, že jo. Zároveň je teda docela těžký s tím přestat, když vlastně ti to nedělá nic špatného, jako by reálně, kromě toho, že máš ten absták tak úplně necítíš nějaký negativní účinky toho. Samozřejmě, když berete potom ty vyšší dávky, tak přijdete o ty výhody toho kratomu, možná budete mít furt trochu lepší náladu, ale už nepocítíte aktivně třeba tu euforii nebo právě ty stimulační účinky, budete víc utlumení, takže se vám do práce nebude chtít a podobně. Takhle to vnímám třeba já, že teď, když nad něčím přemýšlím, tak mám prostě v hlavě takový ten jakoby relaxační mráček a ty myšlenky jsou tak trošku zastřený. A když právě mluvím teď, já jsem si před tímhle videem schválně dal koňskou dávku kratomu, konkrétně modelu All In, aby to bylo jakoby víc autentický to video, já vím, že to je blbost, jo, ale dál. No a teď mám pocit, že ačkoliv je to prostě věc, se kterou teď tři měsíce jakoby každý den nějakým způsobem experimentuju, nějak se v tom pohybuju, tak i tak je pro mě těžký hledat slova, když takhle souvisle mluvím. Protože prostě v hlavě je ten mráček a... Uh. Tak, pokud už jste uživatel Kratomu a je vám 18+, plus a berete to nějak normálně třeba dvakrát do týdne, nebo prostě když je potřeba, tak vám můžu doporučit určitě nakupovat ze stránky Kratom a myslím, že ty modely na to, co mají dělat, jsou opravdu jako dobrý. Jsou tam i laboratorní testy, takže to je taky super. A doporučoval bych teda model kočičích canky pokud jste ale kratom nikdy neměli, jste nekuřák, nepijete alkohol a podobně, tak vám doporučuju nezačínat, protože ta závislost na tom kratomu je poměrně záludná a je těžký s ní přestat, protože u ní nevidíte ty negativní stránky toho užívání. Jediná negativní věc je to, že když si ho nedáte, tak vám je blbě. V tom se skrývá celé to nebezpečí. Před tímhle videem jsem si teda nedělal nějakou extra jako research, ale koukal jsem se video od takového toho, já nevím, jestli se jmenuje Jakey nebo Žakej, Žokej že OK. <laughs> prostě takový ten týpek, jak mluví hrozně pomalu a já si vždycky ty jeho videa vlastně pouštím zrychleně, protože to jinak nedokážu sledovat, prostě nedokážu na tom udržet pozornost, jak mluví hrozně pomalu. A ten tam říkal, že ten kratom je špatný pro lidi, kteří mají nějaké jako kardiovaskulární potíže a já si tady dovolím přidat to, že kratom je toxický pro vaše játra a koukal jsem tady i vlastně na nějaký studie, kde byly konkrétní lidi, kde doktoři vlastně monitorovali svoje pacienty, který brali kratom a už po čtyřech až šesti týdnech pravidelného užívání se u nich ty jaterní testy zhoršily. To znamená, že lidi, kteří berou kratom třeba rok a víc, tak u takovejhle lidí se podle mě to procento toho ohrožení významně zvyšuje, zvláště si u toho třeba pijou alkohol pravidelně a nebo užívají i jiné látky, což je pro játra taky špatný. Pokud teda dlouhodobě užíváte kratom a pijete, tak jo, není to reklama, doporučím vám tady dva produkty. Jeden z nich je ostropestřec mariánský, který pomáhá vlastně k detoxikaci jater. A druhá je tady ta věc, Himalája se to jmenuje, Himalája liv 52, liv jako liver, jako játra. A ta Himalája je hodně známá mezi lidmi z fitness komunity, kteří používají anabolické steroidy nebo SARMS, protože vlastně ty přírodní extrakty, které jsou v ní, tak umožňují játrům nejenom se pročistit, ale zároveň se i dobře regenerovat. Tak je tam teda i mnoho dalších benefitů. Takže já vždycky, když si jdu dát kratom, tak si to dávám a když jdu pít, což teda nechodím, ale třeba jednou za dva měsíce, když jdu pít, tak určitě taky to používám. Protože jelikož už jsem užíval tyhle věci dlouho, tak mám trochu strach. Nechci ale úplně strašit, protože co se týče vašeho těla, tak vaše tělo vydrží většinou víc, než si myslíte, nebo víc než doktori říkají. Jo. Já mám za sebou hodně, hodně, hodně velkou minulost užívání různých věcí, včetně právě třeba i alkoholu na denní bázi, ačkoliv teď už to dlouhodobě nedělám. Ale právě kvůli tomu, že užívám jak kratom, tak třeba nikotin, tak třeba nějaký doplňky na posilování nebo pre-workout, ve kterém je prostě spoustu, spoustu kofeinu a dalších látek, který prostě ty játra pak musí nějakým způsobem zpracovat, těch věcí je teda víc najednou, tak kvůli tomu já užívám tuhletu suplementaci a snažím se svým játrům trochu pomoct, když je na ně vykonávaná tahle ta větší zátěž. Zároveň pokud už máte problémy s játrama, tak silně, silně, silně nedoporučuju kratom užívat. A to ať už v malých, anebo obzvlášť v těch vyšších dávkách. Tak, Tímhle jsem chtěl, tímhle jsem teda chtěl doplnit e, informace od tady toho žokeje, já nevím, sorry, jestli říkám tvoje jméno špatně, ale já nevím, jak to je, fakt nevím. Každopádně přišlo mi teda dobrý doplnit ještě tady tu informaci, protože já teda máte jenom jedny a bylo by blbý o ně přijít. Tak a celkový dojem, jestli lituju toho, že jsem začal brát kratom. Řekl bych, že ne, protože mi to hodně pomáhá, když jdu třeba někam s klukama ode mě, se tam, vyrelaxovat, protože já jako celkově nerad chodím ven a tady to mi dělá aspoň jako trošku lepší náladu, trošku lepší aspoň nějaký to sociální cítění a interakci s lidma, chápeš, prostě mě to podporuje, tu interakci s lidma, líp se mi mluví jakoby i s cizíma lidma. Jo, jsou to i takový blbosti, jako když jdu třeba na nákup, takže v tomhle mi to hodně pomáhá, zároveň je to teda hodně, hodně, hodně dobrá alternativa třeba k alkoholu. Protože když někam jdete a nechcete se opít, protože třeba druhý den musíte do práce, nebo druhý den máte ráno sraz se svojí, hol svojí holkou, nebo něco takového, tak kratom velmi dobře vám může pomoct prostě vyhnout se tady té propitý noci, po které by vám bylo akorát blbě. Jako alternativa k něčemu takovému je to teda určitě ta lepší možnost a zároveň to ani není zakázaný, ale jelikož jsem si sám prošel tou závislostí a vím, jaký to je, tak vím, že to dřív nebo později prostě zakázaný bude a kdyby nebylo, tak by to byl jako zázrak, nebo nevím, jestli se všichni zbláznili. Svoje hero hero ještě natočím teď druhou část, kde budu mluvit o tom, jak jsem se lul, když jsem tenkrátom užíval, jaký to bylo, jaký byl ten stav, jak to bylo strašně nepříjemný, a nebo o nějakých jako reálných událostech, to znamená, jestli ti na tom prostě bude stát ten tvůj pidižvík, když si to dáš, a v jaký dávce a podobně a jestli budeš mít chuť na takový to válení v posteli, trošku uchylný a tak. Já nevím, jak to vysvětlit, já už mám takovou tu chorobu, že se snažím říkat věci tak, aby byly friendly pro YouTube, to je hrozný. Ale myslím si, že mám teda tak jako unikátní nebo pro mě výstěžný styl vyjadřování, že já asi nikdy nebudu ten, kdo se bude vyjadřovat prostě tak, aby to bylo pro ten YouTube ideální a zároveň tak, aby to bylo nějakým způsobem seriózní. Jo? Máme tady třeba kanály, jako je Jirka vysvětluje věci a takový ty, který fakt jako vysvětlujou věci hrozně profesionálně. A mně se tady to, ačkoliv ty videa se mi líbí, třeba rád si něco pustím, je, je dobrý, že to má prostě zpracovaný slovo, od slova ví, co říká a je to nějakým způsobem stručný, tak já úplně nenávidím, když bych měl já sám dělat něco takového. Jde mi to právě takový, že tam vůbec není vidět ta tvoje osobnost a celý to video je prostě jenom informativní a není vůbec nějakým způsobem zábavný, nebo nesleduješ to kvůli tomu člověku, že máš rád toho člověka, ale sleduješ to kvůli tomu tématu, který tam podává. Ten styl toho podání je většinou u všech takovýchhle kanálů stejný, jo, prostě je to tohle a tohle. Na druhou stranu tohle je tohle a tohle. Tady se stalo tohle a tohle. Tento puč na to zareagoval takto a takto. Co z toho vychází? Tohle je tohle a tohle. Sleduj mě na Instagramu Mental Sniff a čus. Jo, jinak na Hero Hero už je nějakých 11 videí a myslím, že 5 nevydaných triků. Ten přístup na Hero Hero stojí 4 eura na měsíc, což je nějaká stovka, není to zase tak moc a zároveň tam teď budu ještě nějaký videa přidávat. Takže určitě dole v popisku máš odkaz na Hero Hero a jestli tě zajímají ať už nějaký stories o látkách, kterých tam pár je, hlavně jakoby na začátku, když jsem si to založil, tak jsem o tom natočil nějaký videa. Takže ať už stories o látkách, anebo nějaký věci o mně, nebo jak jsem se poznal třeba s různýma raperama, jak jsem vznikal nějaký track a podobně, tak pokud tě tohle zajímá, určitě mi tam hoď odběr. Já budu moc rád, když mě podpoříte takovýmhle jako přímým způsobem, protože peněz z YouTube není úplně moc. Zároveň to spudu další tvorby a potřebuju peníze na nový album. Tak jo, mějte se krásně, čeko.